profil minojský, ano. Co zahnutým nosem. Jak se cítíš? Cítím se rozechvěle. Očekávání nového poznání. Poetické. A ty už jsi dobře oblečená, ukáž, se podíváme. Kolik vrstev máš? Jeden, dva, tři. Tři? No, to je dobré. Dobré. Máš pěkný šátek. A ty jsi tady už úplně vybavená. Ano, ano. Takže ty si říkáš, že si jenom tak cvrkneš. No, jenom, jo? To jsem si myslela ještě u auta. Už je to jinak. Mám takový pocit, že mě čeká něco o kousek víc, než jsem očekávala. Mm-hmm. No, je to, pracuje to hezky. No, tak výborně. Tak to si máme na co těšit. Jdeme dolů na matky, jdeme dolů.